Můžu. Tak, dnešní přednáška je o API, je o tom, proč je API důležitý, proč API není jenom pro vývojaře a taky bych chtěl něco říct o tom, jak vlastně na API vydělávat. Já zkusím něco, tady to mám vlastně, o mé historii. Já jsem kdysi založil firmu Flexibee, to je takový účetní software, a jeho jednou jako vlastností je, že má programátorský rozhraní API. A ono to celé vlastně vzniklo tím způsobem, že já jsem dělal jako informační systémy na míru a dělali jsme takové věci jako párování plateb, importování bankovních výpisů, podklady pro DPH. A mě to hrozně jako deptalo, že to vlastně jako musím programovat, když je to věc, která už jako byla naprogramovaná asi tak 10 000krát, tak jsem si říkal, že by mělo existovat nějaké účetnictví, které to umí. Takové účetnictví neexistovalo, tak jsme ho vlastně jako založili, je to Flexibee dneska, má 4-5 000 zákazníků a právě jsme do něj udělali API. A my, když jsme to API jako udělali, tak jsem si říkal, prostě to je super, protože to jako potřebuju. A samozřejmě jsme to říkali, jako jasně, to je pro programátory, to běžného člověka nezajímá. Akorát, že vlastně postupem času se ukázalo, že to je jako nejdůležitější vlastnost toho systému a že to API vlastně umožňuje obrovskou otevřenost. A to je, o tom bych vlastně chtěl dneska povídat. Takže já vám povím o tom, proč je API důležitý a jak byste ho vlastně měli navrhovat. Já zkusím jít trošku do těch technických věcí. Možná se zeptám, kdo z vás umí programovat a kdo z vás neumí. Kája se tady přihlásil. Kájo, ty lžeš. Já myslím, že ne. Tak, co je důležité? My když jsme dělali... Kdyby jsme to tady trošku řešili se světlama a taky zase zapněte, no. Aby bylo vidět na slajdy a kolega váš to tady řešil. Byl to někdo z organizátorů. Tak, tady je taky inteligentní elektroinstalace, proto je to tak jednoduchý na ovládání. Takže, API není jenom pro vývojáře, to jsem říkal. Co je jedna věcí, co jsme vlastně u Flexibee dělali, že když jsme měli to APIčko, tak jsme jako furt řešili, jak to prodávat, jak to vysvětlovat. A pak jsme vlastně, mi jako kolega říkal právě, hele, to APIčko je to nejlepší, co Flexibee vlastně má. Takže jsme začali dělat akci, která se jmenovala Flexibee Developers Day, kde jsme to vlastně ukazovali vývojařům. Tam jsme vlastně pozvali ty zákazníky, pozvali jsme tam ty developery a oni vlastně ukazovali, co nad tím jako vytvořili, jaký systémy tam byly. Takže to bylo vždycky hrozně zajímavý. Asi jako nejlepší část vždycky na tom bylo, když to řeknu, jako kritika. Jo? Prostě když se tam ty stoupili a teď začali nás kritizovat, jako začali nám tam před všema jako pérovat, co tam děláme blbě, tak já jsem z toho měl vždycky hroznou radost, protože to totiž znamenalo, že ty zákazníci, že každý vám umí říct jako marketingový keci, jak je všechno super, ale když chcete znát, jak je na tom nějaký systém skutečně, tak je dobrý zjistit to podle kritiky, ne podle chvály. Prostě co lidem na tom systému vadí. A když na tom vadí nějaký úplný základy, tak prostě víte, že ten systém není nějak jako dobrý. Ale když potom řeší nějaký drobnosti, tak už prostě víte, jak je to jako super. A tohle bylo právě super na tom, že když tam prostě ty developři řekali, co všechno by se jim líbilo, kdybychom tam jako vylepšili, tak já jsem si vždycky říkal, jo, to je prostě paráda. A co je důležitý, tak právě u těch programátorských rozhraní, jo, ještě takový vtip, jak se potkají dva vývojaři SASových aplikací a jeden říká, hele, máme API, napojte se. A ten druhý říká, ne, my máme API, vy se napojíte. Tak, já půjdu dál. Co je důležitý, nebo tak... Teď se mi to tady přeplo. To jsou ty Macy. Haha, kde to je? Není to. No jo, ale kam to zmizelo? Tak asi budu bez slajdů. Tak hold, přepnu se. Jo, ono se mi to vyplo. Čím jsem to udělal? Kam mám kurzor? Já vím, jenom, že já musím zjistit, kterým směrem se tam jede na tu druhou obrazovku. Aha, už jsem tu. Tak, takže. Ne. Ono to má na druhé straně. Ne, má to... Má to moc tlačítek. Takže, základní věc je, co to je API. Já ty nemám ty slajdy, tyjo. Já to ještě jednou vás vyruším tady a musím si dát ty poznámky, protože já už nevím, co vám mám říkat. Tak, a tady dám tohle.
vrátím zpátky. Já možná tohle odložím a budu používat klávesy, protože to bude jednodušší. Takže, co to je API? Samozřejmě programátorský rozhraní. Ale co to jako znamená, když to řeknu? Samozřejmě je to programátorský rozhraní. Co je důležitý dál? Že to API je hotový. To znamená, nemusí se upravovat pro každého zákazníka. To znamená, když prostě přijdete a řeknete, já chci nějakou věc udělat, tak to programátorský rozhraní to umí. API je dokumentovaný, to znamená, vy když k němu přijdete, tak najdete návody, jakým způsobem s tím chcete pracovat a tam vám vlastně popíše, jakým způsobem. A co je důležitý, to API je kompletní, to znamená, umí všechno potřebný. Co je ale úplně na API nejdůležitější věc je, a to je vlastně jako ten základ, musí být přátelský pro developery. A ono to není jenom jako o tom API, ale je to i o těch věcech okolo. Jo? Třeba typická věc, co je hrozně důležitá, je API, developři jsou plachý. Jste plachý? Já jsem. To znamená, developer vám prostě nebude vyplňovat nějaký formulář, kde s ním někdo bude telefonovat. Vyplní formulář, ale chce hned odpověď. To se stalo právě tady Kájovi, že chtěl vyzkoušet jedno APIčko, tak žena odjela někam na víkend, on si teda v pátek večer k tomu sednul, že si to APIčko jako vyzkouší, vyplnil teda ten formulář a tam mu odpovědělo, jako, že si to API vyzkouší a tam odpovědělo, dobrý den, budeme vás, jako potvrdíme vám to příští pracovní den. Tak skončil s APIčkem. A to je důležitý, to znamená developer friendly, stejně tak vlastně developři hrozně neradi něco platí. Oni jsou rádi placený, ale neradi něco platí. Tak, jakým způsobem teda udělat to, tu dokumentaci? Musí být nějaký jednoduchý způsob, jakým začít, jak ten developer si to API vošahá, vyzkouší. Druhá věc je, když už teda jako to začne, musí existovat nějaký tutoriál, kde mu vysvětlíte, jakým způsobem, jako nějakým příkladem, jako jednoduše tu věc udělat. A teprve na třetím místě je referenční dokumentace. Já nevím, pokud znáte třeba dokumentaci typu APIary, tak většina lidí, to je prostě referenční dokumentace, kde je napsaný, jak to API funguje. Ale pokud to, ten systém je trošku složitější, tak těm developerům obvykle úplně chybí kontext toho, jakým způsobem s tím pracovat. Typicky třeba u toho účetnictví, oni ví, že mají vytvořit fakturu, jenomže abyste vytvořili fakturu, tak musíte mít typ dokladu. A oni neví, co je typ dokladu a, a jak je mají použít a my jim vlastně musíte vysvětlit, jak ten typ dokladu, kde to jako sehnat, protože on definuje, co vlastně všechno s tím máte dělat. Jo? To znamená, ta třetí věc je až třetí záměrně. Tak, co musíte dělat je, pokud je to nějaká jako, jak to říct, pokud je to něco, co se jako instaluje nebo je jako cloudový, tak musíte nabízet vlastně nějaký testovací licence pro ty vývojaře, protože oni vám prostě nezaplatí. Oni to mají morální problém. Já třeba s tím mám taky morální problém. Já vlastně, když jsem Flexibi jsem prodal, teďko dělám firmu Dativery, která se právě zabývá integracema aplikací přes APIčko. A jakmile prostě po nás chtějí, abychom k tomu, abychom ten systém mohli vyvíjet, máme platit licenci, tak my jako v podstatě morálně máme problém, jako ne, prostě my budeme investovat do vaše napojení na vašeho APIčka a vy po nás chcete peníze, jako. Takže ne. To znamená, musíte dávat prostě zdarma testovací licence pro developery. A vhodný je mít nějakou demo instalaci. To třeba Flexibi má na adrese domu Flexibi.eu, kde vlastně každý může si to APIčko zavolat a v dokumentaci jsou příklady přímo na tomhle to APIčko. Abych vám ukázal, jak takový APIčko vlastně jako vypadá, tak tohle je vlastně jako adresa toho ty demo instalace ve Flexibi. To znamená demo Flexibi.eu je adresa, to demo znamená jako ta účtovaná firma, pak je adresář číslo 10. Normálně takhle vidíte tu stránku, kde je v podstatě to pro uživatele ten přístup k tomu. No a když dáme dál, tak vlastně jenom nakonec přidáme .json a v tu chvíli už můžeme pracovat vlastně s těma datama ve strojově čitelné formě, v tomhle případě v JSONu. Samozřejmě tam můžete dát XML, PDF, XLS, DBF, všechny tyhle ty jako výstupy. To znamená, tohle to je ukázka toho, proč je důležitý snadno začít. Prostě my tomu developerovi řekneme, najděte si něco, co v tom systému je a přidejte .json. A z toho prostě už potom uvidíte a můžete s tím pracovat. A když tohle vezmete a na tu adresu adresář.json to pošlete, tak vám to založí nový záznam v adresáři. Jo, to znamená, to je to hrozně důležitý snadno začít. Tak, další taková věc, která se řeší, je rozdíl mezi REST nebo RPC. Jo, to je trošku technická věc. Jde o to, že v případě RESTu, v případě RPC je to jako vzdálené volání procedur. To znamená, vy máte volání, kde řeknete, vytvářím fakturu, do ní přidávám položku, druhou položku ukládám. Tohle to je způsob, jako každý tohle to většinou znamená nějaký volání RPC. Ten REST je důležitý v tom, že máte dokument, který je jeden
všechno obsahuje a prostě ho odešlete. No, protože faktury už tisíce let, nebo účetní doklady už tisíce let jsou dokumenty, objekty. Není to volání. To znamená, když vám přijde faktura, tak vy řeknete, hele, faktura mi přišla, tak si ji založíte. A teď vám přijde ta faktura po druhý. Řeknete, aha, to je asi oprava. Tak ji jako vložíte. Neuděláte to tak, že řeknete tomu odesílateli. To, faktura již byla přijata, chyba. A on vám musí říct, to je ale aktualizace. Jo? Prostě to je rozdíl mezi restem a RPC. Na RPC se vůbec už nekoukejte dneska, dneska jenom rest. Protože je prostě pro toho programátora jednodušší myšlenkově čímkoliv. Prosím, dotaz? Ne. No takhle, ona když... Jo, ale ta třeba v případě Flexibee je taky restová. My třeba v tom případě Flexibee bylo to, že vám přijde faktura a k ní je odpočet. Jo? A když vám přijde ta faktura jednou a je odpočtená, tak vy založíte. Když vám přijde po druhý, s tím jako odpočítávám fakturu a jako jinou, tak Flexibee funguje tím způsobem, že se kontroluje, že řekne, jako to odpočítáváte, jestli už to náhodou není jednou odpočtený s tou fakturou, kterou chcete, a když je to odpočtený, tak jakoby to projde. A když to chcete s jinou a třeba už to nejde, tak vám vrátí chybu. Jo? Prostě jde o to, že i když je tam ta logika složitá, tak ten restový přístup to zjednoduší, protože když tam je ten RPC způsob, tak kromě toho, že mám tu složitou logiku na té jedné straně, tak vlastně zavedu ještě složitou logiku na druhé straně. Jo? A mě podle mě stačí na té jedné. Proto ten restový přístup, ono se tomu říká idempotentní, je podle mě jakoby hrozně klíčová věc, protože zjednodušuje celý ten systém. Já se potom ještě budu k tomu vracet v případě chybovosti a distribuovaného systému, protože to jsou všechno distribuované systémy, jakým způsobem vlastně řešit jako zotavení z chyby, protože samozřejmě tam prostě selžou. Jo? A ve chvíli, kdy mám ten RPC a vlastně mi selže to, a to vrátím, selže to druhý volání tady někde, tak já mám jako rozpracovanou fakturu. A co s ní jako? Jo, takže když to ve chvíli, kdy to je ten rest, tak já vlastně jenom zapíšu tu fakturu znovu a ona byla jenom částečně třeba zpracovaná a můžu normálně pokračovat. Proto jako já si myslím, že ten rest je jako jediná možnost. Druhá věc je samozřejmě, že ten rest mícháme jako s tím RPC. Tím příkladem je stornování faktury. Jo? Někdo dělá prostě to, že řeknete jako invoice 17/cancel. To je RPC volání. Podle mě by to mělo být správně tak, že mám tady prostě cancelled true. A pak já to můžu opakovaně dát. No, protože můžete stornovat stornovanou fakturu? Asi by to mělo jít, protože už je stornovaná. Ale v RPC systému to tak nejde. A tím pádem vlastně já mám problém v tom selhávacím systému. Před chvilkou byla přednáška o lambdách a tam vlastně říkali, že na všechny volání skoro používají SQSku, to je frontování, aby byli schopni restartovat ten request znovu. Což právě je hrozně důležitý při tom restartování. Zkusíme se dostat trošku dál. U chybách se tomu vrátíme. Tady vlastně nějaký jako rest má jako jedno velké omezení a to je rychlost. Jo? Všechny tyhle ty omezení vycházejí z rychlosti světla a protože prostě rychlost světla zřejmě nezměníme, tak to moc rychlejší nebude, takže se s tím musí trošku pracovat líp. To znamená, v tomto případě máme nějaký dotaz, kdy načteme posledních 10 příspěvků a u každého příspěvku, prvního, druhého, třetího, si požádáme o seznam lajků. Problém je, že tady vlastně máme mnoho dotazů, kde vlastně až tenhle ten dokončí, tak můžeme teprve žádat o tyhle sty. To jsou jako korelované dotazy, což znamená poměrně jakoby vysokou, že tam jsou závislosti a když máte latenci 300 milisekund, tak to vlastně znamená, že tohle je 300 milisekund a pak teprve tyhle ty requesty můžete udělat jako opakovat po 300 milisekundách. Takže vlastně tohle je jenom 600 milisekund na to načtení těch dat, kvůli tomu, že když má ten zákazník vysokou latenci. Když to ale změníme tímhle tím způsobem, jo, a měli byste mít tak 200 milisekund na rychlou reakci uživatele. Když to změníme tímhle tím způsobem, tak vlastně se jako dostaneme k tomu, že už to je jenom jednou jeden dotaz, jo? Že to není jako dvakrát 300, ale jenom jednou 300 milisekund. Akorát, že tímhle tím se trošku porušuje ten přístup toho restu, takže ale řeší se to tímhle tím takovýmhle způsobem. V případě, že máte třeba GraphQL, což je jako super věc, tak tam se to dá jako napsat tak, že vy si tady nadefinujete, co chcete. Podle mýho názoru GraphQL je současně REST. Jo? GraphQL vlastně vypadá tak, že vy pošlete takovouhle nějakou zprávu, jako JSON, do postem na nějakou adresu toho GraphQL endpointu a on vám vrátí data. Vypadá to jako JSON bez hodnot a on vám vrátí JSON s hodnotama a nahoře je vlastně IDčko. Hodně lidí se mě ptá, jestli jako GraphQL úplně nahradí REST, tak rozhodně ho nahradí u propojení serveru
a frontendu, jakoby webové stránky. Tam prostě vůbec nepřemýšlete o ničem jiným. Rovnou běžte na GraphQL a pokud už máte jako nějaký existující systém a je pro vás jako rychlost důležitá, tak prostě rovnou přecházíte na GraphQL. U toho GraphQL je super v tom, že to rozdělilo ten problém té komunikace serveru a klientu na několik částí a každá ta část je řešená nějakou jako knihovnou, který spolu skvěle spolupracují a dá se to velmi dobře poskládat a je to fakt super. Jo? To znamená, úplně rovnou tohle to použijte. V případě nějakého jako koncového API mezi zákazníkem a vámi je to otázka. Já si myslím, že tam je ještě dneska lepší REST, ale jako není důvod nepoužít GraphQL. Spíš je to tak, že třeba my v Dativery máme napojeno několik stovek APIček a ani jedno z nich ještě není GraphQL. Takže já nedokážu říct, jestli to nahradí. Je to možný, že jo. No, ještě APIčka my rozdělujeme na tři části, nebo na tři skupiny. První APIčko je nějaký jako interní, typicky frontend, backend, který vlastně komunikujete a tam samozřejmě ten GraphQL je jako super věc. Pak je nějaký interní API do zbytku třeba organizace, to znamená s nějakým malým použitím. Jo, to znamená, používá to pár developerů a to je vlastně jako druhá skupina APIček, kde třeba dokumentace nemusí být tak dobrá. A pak je právě třetí skupina, kdy vy něco vystavujete koncovým zákazníkům a tam právě musíte na tom APIčku hodně zapracovat. A já bych vám chtěl dneska poradit, jak by takovýto APIčko mělo fungovat. Tak teď jsem vám řekl REST nebo GraphQL. Tak, co je důležitý u APIčka je hrozně moc dokumentace. Jo? U té dokumentace je strašně důležitý, aby byla aktuální. Protože prostě bez ní ten developer nedokáže udělat nic, musí to složitě hledat. Musíte být vždycky tom dokumentaci jednoznační. My třeba, jak vlastně mapujeme ty systémy jednotlivý, my v Dativery vlastně jako propojujeme ty systémy a my děláme to, že jako unifikujeme ty jednotlivý systémy. Takže třeba faktura, přečíst fakturu je vlastně z každého systému skoro stejný. Protože faktura má jako datum vystavení, částku zdaní a je mi jedno, jestli to je DPH nebo obratová daň, já nevím, příjemce, odesílatele. To mají všechny stejný. Jiný tyhle ty systémy a my vlastně to vezmeme to jako z jednoho systému a dokážeme to zapsat do druhého. Takže my opravdu řešíme spoustu jako drobných detailů, co to znamená. Typický příklad je end date. Jako co to znamená? Jo? Když máte třeba úkol nebo něco takového, co znamená end date? To je jako požadovaný datum nebo plánovaný, odhadnutý, skutečný. Prostě není to nikdy jasný. Současně třeba jednotky. Když prostě máte napsanou hmotnost, tak to je v gramech, kilogramech, v tunách. Jo, vždycky buďte tam jednoznačně, aby bylo jasné, co to má být. A co je důležité, vždycky uvádějte příklady. Jo. U každé hodnoty prostě uveďte příklad, protože hned člověku dojde, že prostě když tam je, já nevím, sazba daně 0,2, že to teda vlastně je jako procento a ne jako, nebo že to je 0, jak to řekne, setiny procenta. Prostě, že to tě má násobit, ne, není to v procentech takhle. Jo? A samozřejmě ty věci, jako je apiary nebo swagger, jsou jako super věc pro tu dokumentaci, ale důležitý jsou hlavně ty úvodní věci, jak začít. Protože když už člověk pochopí to apíčko, tak mu spoustu věcí už potom dojde a už to nemusí být tak dokonalý. Jo? Pokud máte dotazy, ptejte se, já to odpovím při průběhu, protože pak už se k tomu možná nebude čas dostat. Tak, snadná autorizace. Aby vlastně ty APIčka k sobě mohly přistupovat, tak je hrozně důležitý mít, a bylo to bezpečný, tak je vlastně důležitá autorizace. My dneska rozlišujeme vlastně jako dva způsoby. První je OAuth, to znamená, to je takový to, když třeba chcete dát přístup k Facebooku, tak vás to vlastně přesměruje na tu jednu stránku a tam se vás zeptá. Chcete umožnit aplikaci XY, aby přistupovala k vašim datům ve Facebooku a vy řeknete ano. Tohle je skvělý způsob propojení v případě, že tam máte koncového zákazníka. To znamená někdo, kdo to potvrzuje. Ten druhý API token je mnohem lepší v případě, že tam toho zákazníka nemáte, nebo to propojení on není schopen udělat. Jo, příklad může být, máte z banky vzít token, který předáte developerovi, který vám udělá to napojení. V případě OAuthu vy vlastně k němu musíte dojít na počítač a tam mu se vlastně přihlásit do banky a umožnit mu to přihlášení. V případě toho API tokenu mu ho jenom pošlete a tím vlastně uděláte to převedení. Jo? Takže to je autorizace. Nic jiného než tyhle ty dva způsoby nemá smysl. U těch, čím víc jste firemní software, tím víc má smysl ten API token. Záleží vždycky na tom použití. Případně ono samozřejmě OAuth má i jako normy pro ten API tokenový způsob. Jo? Ale já chci jenom vysvětlit jako ty dva, ono se to tolik nepoužívá. Tam byl dotaz. Jo. Já to odděluju, abych to jako vysvětlil, protože většina OAuth zná jak tomu říct,
ten, kdy to klikne, jo? Prosím? Out 2. Vy tam chybí ta dvojka, že jo? Ale fakt ona je i jednička, ale jako jednička je fakt hrozná. Ona je jako bezpečnější, ale je to fakt hrozný ten, jako. A některé ty systémy to si dokážou vymyslet, jako, to je hrozný. Úplně králem je Kayako, ale už se to změnili, doufám. A i doklad byl taky super, ale tady už to naštěstí má dobře. Tak, co je důležité, abyste v celém tom apíšku byli konzistentní, jo? To znamená, všechny části fungovaly stejně. Třeba ve Flexibí jsme samozřejmě taky měli takovýhle jako pár chyb a příkladem může být, že správa licencí byla jiná než třeba správa faktur. Prostě to apíčko bylo trošku jiný, protože jsme tam počítali s něčím a měli jsme tam něco jako spuštěný, ale to fungovalo jenom na tou konkrétní firmu a licence jsou například jako mimo firmu. Jo? Typicky číselníky se občas chovají jinak. Co se nám dost často stává je, že normální faktury jdou stránkovat, ale číselníky ne. Proč jako? Jo? A samozřejmě by i třeba chybové hlášky měly být stejný. Typicky, co se stává je, když nastane nějaká chyba 500, tak vám CDNka vrátí jako chybu a je to HTML stránka. Takže vy voláte apíčko a najednou vám místo JSON s nějakým popisem chyby začne vracet HTML. Tak to je příjemný. Tak, tady je ještě jako typický příklad, co se děje jako často. Tohle bývá v případě automatických mapování z nějakých jazyků. Jo? Tak když máte jednu měnu, tak je takhle jako vložená. A když jich je víc, tak se tam najednou objeví pole. Je to tak častý, že my třeba dneska v našem systému, když mapujeme, tak my dáme currencies.code a řekneme, může tam být víc hodnot. A už vůbec nerozlišujeme, jako jestli je to takhle nebo takhle. Protože to bychom se zbláznili. Protože hlavně to z dokumentace vůbec nepoznáte, že se to chová nekonzistentně. Tam to napsaný není, že jo. Prostě najednou vám, jo, protože máte vždycky víc těch dat, ale najednou nějaký krajový scénář je, že tam je jedna měna najednou a v tu chvíli se začne chovat stejně a jinak a rozbije se to celý. Jo? Tak. Je to jasný? Můžem dál. Latence. Já to trošku možná jdu rychle. Ale když tak pak ještě se vrátíme k některým věcem. Latence je král. Co je hrozně důležité je u toho apíčka, a jako je rychlost, jo? Protože s tím se vždycky bojuje a na to je několik věcí. Co je důležitý, základní jednoduchý request by vám měl vždycky trvat pod 100 milisekund. To znamená, já když se připojím a provedu nějaký úplně jednoduchý request, třeba i s šahnutím do databáze, musíte se prostě dostat pod 100 milisekund. Pokud jste na vteřině, tak to prostě výkonově neustojíte. Jo? Takže pod 100 milisekund. K tomu, abyste teda abyste neměli problémy s výkonem, tak je potřeba i dalších několik věcí. Třeba typický příklad jako ve Flexibí, co se nám stávalo, bylo, že jo, prostě oni ty developři, oni jsou někdy trochu prasata. A stává se prostě to, že oni si to vyzkouší nad svým systémem, nad 20 produktama a krásně jim to funguje. Pak to nasadí nad 100 000 produktama a diví se, že to přestane fungovat. Teda takhle, ono to funguje, akorát, že to na té druhé straně generuje obrovskou zátěž. Takže jak se k tomuhle postavit, jo? Protože třeba typicky se dělá to, že oni každých 5 minut stáhnou katalog, což v případě 220 produktů je úplně v pohodě. Ale v případě těch 100 000 produktů to netrvá 5 minut, ale 8 minut. Takže oni každých 5 minut stáhnou něco, co trvá 8 minut, jo? A takže jak se na to dá vyřešit je, že vy ty requesty omezíte na nějakou malou velikost. Třeba typicky vrátíte maximálně 500 záznamů. Víc prostě ne. To znamená, maximální velikost jako stránkování je 500 záznamů. Tím jste vlastně ty requesty zmenšili na nějaké malé množství a zavedete rate limiting. Jo, protože třeba ve Flexibí se prostě stane, že nám tam někdo, jako ve Flexibí kvůli nějakým dávkovým importům, umíme naimportovat třeba 10 GB XML. Jo, protože jsme prostě migrovali z nějakého jiného systému, to má tak velký XML, který se nevejdou do paměti. Proto Flexibí dělá nějaký streamování těch XML. No jo, jenomže problém je, když do toho apička někdo to 10 GB XML napíše, zapošle, tak ono to prostě ten server bude zpracovávat 2 dny. A to je něco, co prostě vám dokáže ten systém hrozně moc zatížit, takže pak máte hromadu serverů, jenom abyste vyřídili tohle. Řešením je právě to, rozsekat na malý message, který každá trvá třeba pár vteřin. A zavést rate limiting. To znamená, vy třeba řeknete, ve vašem tarifu smíte udělat 1000 requestů za minutu nebo za hodinu, jak si můžete nastavit. Jo? A on prostě, když to překročí, tak vlastně vy ho jako přiškrtíte, 429. Jo? To je nějaké jako HTTP volání, kde řeknete prostě, hele, bušíte do mě moc rychle. K tomu je několik HTTP hlaviček, typicky tahle, ta říká, kolik je limit, kolik ještě zbývá. To znamená, vy tomu developerovi říkáte, jak se to snižuje, že mu ještě zbývá 100 requestů. A tady je vlastně jako Unix timestamp, kdy dojde k přetečení, kdy dojde k resetu. Jo?
Tohle to je i jedna cesta, jak jako vydělávat trošku na tom apíčku. To je příklad třeba, jak fungoval, jak vydělávalo Fakturoid na Kiwi. Kiwi je prodejce letenek, který má miliardový obraty. Tyko zrovna prodávali valuací asi 6 miliard korun. A oni prodávají obrovské množství jako prodejů. A oni ale na to všechno používají Fakturoid. Jo? Takže to jsou jako desítky tisíc faktur denně, týdně, já přesně nevím, kolik vlastně mají. A oni to mají na Fakturoidu. No a protože jim to generuje nějaký věci, tak už se nevešli do toho základního limitu rateového a oni si musí připlácet za větší výkon. Což je jakoby skvělý způsob, protože jste developer friendly, každý developer se to může jakoby šáhnout na to a může si pracovat, vy ho neomezujete. A když už se mu to rozjede, tak vám vlastně začne platit víc peněz. No protože abyste byli developer friendly, nesmíte za apíčko chtít peníze. Já tam ještě budu mluvit o monetizaci, protože jakmile chcete peníze, tak si vlastně ty developery jako nenadbíháte jim a oni nebudou chtít napojovat na ten váš systém, protože prostě nechtějí platit. Nebo i zabijete některý use case. Třeba některý systém, já nevím, třeba jeden ERP, tak tam se platí asi tisícovka za apíčko měsíčně. Jo? Takže my, když se chceme udělat napojení na banku, který by stálo klienta 200 korun měsíčně, tak vlastně ho to bude stát 1200, kdy jako 70-80% tomu bude jako tomu výrobci. Což úplně zabíjí celý jako ten navazující biznis okolo toho, protože samozřejmě by ten zákazník byl nadšený. Jo, takže rate limiting je způsob, jak vám ušetří servery a současně je to způsob, jak můžete vydělat nějaký další peníze. Ono samozřejmě těch klientů, který to vyloženě překročí, není tolik. Případně se dělá to, že třeba čím vyšší tarif, tím větší máte ten rate limit, tím pádem on může udělat víc těch requestů. My třeba, co ještě děláme, je, že my máme tenhle ten základní rate limit, třeba nevím, 15-minutovej nebo hodně, jako třeba měsíční, to je kvůli penězům, a pak máme třeba 15-minutovej a pak máme i 10-vteřinovej. A v tom 10-vteřinovém to funguje tak, že první půlka je v pohodě a druhá půlka toho limitu, tam dojde ke zpomalení. To znamená request, který vy tam jako bušíte, vám trvá prostě vteřinu, tak my přidáme umělý zpomalení na straně serveru, že on ten request vyřídí za 10 vteřin. Takže když tam někdo jde a v cyklu takhle do nás buší, tak vlastně něco, co mu trvalo vteřin, se najednou protáhne na 10 vteřin a tím jsme ho vlastně jako seřízli, ale současně ještě nenarazil na ten limit nějak jako reálně, jenom prostě se mu odpovídá pomalejš. A pokud on to má v klasickém cyklu, tak byste vlastně zpomalili to tempo, v jakým on tom buší, aniž by ten developer něco musel udělat. Ale samozřejmě musíte na to mít systém, který tohle umožní, a to ne vždycky je, to znamená, tohle je takový jako složitější způsob rate limitingu. Tak, jdem dál. Stránkování. Hrozně důležitá věc, protože prostě nemůžete vrátit 100 000 záznamů. Takže musíte zavít stránkování. Tady jsou nějaké jako příklady. Řeknete, že chcete stránku 10, velikost 100 po 100 záznamech. Tohle je vhodné udělat v SQL, protože samozřejmě představte si, že máte, já nevím, seznam faktur nebo příspěvku na Facebooku a tam prostě se buší hrozně rychle nový. A vy, když řeknete, že chcete stránku 1, tak dostanete záznamy. Pak řeknete, že chcete stránku 2 a dostanete ty samý záznamy, protože se mezi tím vytvořila ta stránka a oni se vlastně odsunuli. Jo? Takže ne vždycky je to jako vhodný, takže třeba u Facebooku se používá kurzor. Typicky řeknete, řekne první stránku a dostanete kurzor, který je jako zatím na konci té první stránky. A pak řeknete, chci druhou stránku a on nám vlastně vrátí záznamy od toho dál. To, že už je to jako mezi tím pátá stránka, to už vás nezajímá, protože vy potřebujete prostě projít celý ten systém od začátku do konce, ty data. Takže to jsou dva způsoby toho stránkování. Ha, to mi to samý. Tak, jo, stránkování už jsme prošli. Tak teď zkusíme nějaký jako operace. Typicky, co potřebujete dělat, je nějaké jako čtení, jak list, tak detailů. Co my často děláme, nebo jako máme rádi, je, když ten systém umí i jako vnořený data. Typicky máte fakturu a ta má položky. A my máme rádi, když si můžeme vypsat i seznam položek nezávisle na fakturách. V některých systémech je to složitější, ale máme to rádi, protože nám to umožní lepší synchronizace systému. O tom budu se ještě bavit dál. Čas. Kvapí, musíme dál. Ovlivnění výstupu, protože, jak jsem říkal, že ta latence je důležitá a že ta rychlost je důležitá, tak je dobrý, když ten developer může třeba omezit množství dat, které se k němu dostávají. Protože vlastně najednou ten výstup je menší, je to rychlejší, nemusí se zpracovávat tolik dat a vás to méně zatěžuje. Případně některé ty data, třeba když jsou počítaný, jako třeba suma faktura, vy to počítáte z položek a on tu sumu nechce, tak vy to počítat nemusíte, a ne, tak vlastně najednou je to výrazně rychlejší. Takže to je jedna z věcí, co se tam vlastně jako dělá.
Případně, jak už jsem říkal, že vy vlastně řeknete, že chcete ty položky faktury, tak si vlastně také nadefinujete, že chcete ty položky, on vám to vrátí, což pak znamená, že když chce prostě 1000 faktur, tak nemusí dělat jako nejdřív jeden seznam pro seznam těch faktur a pak pro každou fakturu extra dotaz, protože těch je potom jako N plus 1 problém, co tomu říká. Pro 1000 záznamů musíte udělat 1001 dotazů. Takže to takhle omezuje. Tohle to ten GraphQL umí vyřešit jako už sám o sobě, jak to omezení těch fieldů, protože v GraphQL vám nevrátí nic, co v tom requestu nebylo. Jo, nedá vám nic navíc. V restu se vždycky vrací něco navíc. Filtrace. To je hrozně důležitá věc pro filtrování dat, abyste se vlastně mohli vypsat nějakým omezeným množství. To znamená, chcete třeba faktury nějakého zákazníka. Tak se to buď dělá tímhle tím způsobem, to je nějaký jako základní filtr. Můžete samozřejmě mít nějaký jako lepší, třeba tímhle tím je jako OR, to znamená, když je to stejný field, tak je tam OR, když je tam jiný field, tak je tam AND. To znamená, já chci faktury zákazníka číslo 127 a zákazníka 128. Případně potom jsou, že třeba ještě můžete říct, že chcete field, operátor, hodnota, tma, když chcete třeba větší, menší. My jsme ve FlexiB nakonec měli něco takovýhodle, kdy se vlastně, tohle je forma ve FlexiB, kdy se řekne customer ID or customer ID 128. No, můžete sem dát ten dotazovací systém. Některých se to dělá, že dáte filtr, rovná se, případně to můžete takhle, anebo tenhle ten způsob je vlastně jiná forma zápisu. Tohle třeba používá i doklad. Na tom je super, že tohle, když dáte do URL, tak tady se místo těch mezer dá procenta 20. Když to tady ta tilda, to potom udělá jako líp čitelnější, tak je taková jako forma. Tohle, pokud v tom systému, třeba, který navrhujete, nemáte, hodně to doporučuji, protože to umožní filtraci. Já mám třeba i rád, když není omezený, podle čeho se filtruje, protože zase na druhou stranu obvykle to znamená index a nějaký náklady u vás. Jako. Takže aspoň to důležité udělat filtrace. Tak. Filtrace v GraphQL, to není vidět, tak to přeskočíme. Máme málo času. Řazení, to je další taková důležitá věc, protože dost často třeba potřebujete vypsat faktury, které potřebujete vyřadit, seřadit podle data vystavení nebo něco takového. Jo? Takže vy si třeba řeknete, že chcete seznam fakturu podle data vystavení a chcete ty nejstarší, jako to co vznikly nedávno, a posledních 100. Tím pádem si můžete jako synchronizovat ty systémy. Takže order by řazení je důležitá věc taky. Tak já musím rychle. Transakce. Teď to teprve začne být to důležitý. Problém je, že se pohybujeme v distribuovaném prostředí, kde typicky, když vy uděláte objednávku na e-shopu, tak ta objednávka se musí přenést do ERPu, kde ji vyřídí. Takže ale je důležitý, aby když něco selže a prostě v tom cloudovém prostředí selhává něco jako mnohem častěji. Pokud jste měli vždycky vlastní servery, tak tam ta spolehlivost je obrovská. U těch cloudových řešení ta spolehlivost je výrazně menší. Jo. Prostě třeba nevím, říká se, já jsem to teda nezažil, že průměrná doba běhu virtuálu na Amazonu je 2 roky. Jako, a že po 2 letech v průměru vám to prostě rebootnou, protože už potřebují něco s tím. Já jsem na ten limit nikdy nenarazil, nebo jako nám se to nikdy nestalo, ale prostě když potom máte třeba 20 těch virtuálních serverů, tak to se dělá snadno v tom Amazonu, tak prostě vždycky někde něco může selhat a je to normální. To znamená, když takovýhle systémy stavíte, musíte počítat s tím, že něco může selhat. Jak se to řeší? Jedna z takových klíčových věcí je, my tomu říkáme externí identifikátor, to znamená, vy, když zapisujete fakturu do toho systému, tak tomu přidělíte externí identifikátor, kde je něco, co si vymyslíte vy. To znamená, my třeba ve FlexiB to bylo jako ext, dvojtečka, nějaký prefix, který jste si vymysleli, můj e-shop, dvojtečka jedna. Takže byste zapsali tu fakturu a řekli jste jí, tohle ta faktura má u mě číslo 1. Takže když jste ji potom zapsali po druhý, tak vlastně on řekl, hele, tu fakturu už mám, takže je to update. Jo, ono jde totiž o to, že když vy tam tu fakturu zapíšete a ono vám to vrátí chybu, tak vy nevíte, jestli on ten požadavek přijal a zpracoval, jenom vám nebyl schopný dát odpověď, a nebo ho ani nepřijal. Takže se to dělá tak, že když vlastně vám selže ten zápis, tak ho prostě celý zopakujete. A bez těch externích identifikátorů se vám ta faktura založí po druhý. Když tam ten externí identifikátor je, tak dojde vlastně, hele, to už tu mám, a dojde k aktualizaci, protože on neví, jestli tam nebyla nějaká jako změna mezi tím, že jo. A v tu chvíli vlastně jste jako vyřešili tu atomičnost. A právě v případě, že stornuju fakturu, tak to musí fungovat úplně stejně. Já prostě musím být schopný stornovanou fakturu. Nedělá to nic, ale ten systém to musí být schopný přijmout, jo? Když se prostě stornuje. Protože kvůli tomuhle.
Tak, druhou takovou věcí jsou multioperace. Pokud potřebujete založit firmu do adresáře a ještě k tomu udělat jako fakturu, tak se dělá to, že vy uděláte jako multioperaci, kde dáte ty věci najednou, pošlete tomu systému a on buď provede všechno, nebo neprovede nic. Což třeba v případě jako Flexibí dá se to řídit, že řeknete jako ano, chci zapsat i část, nebo chci zapsat jenom, když to uspěje celý. A on to ten systém si jako rollbackne a neprovede nic. Tak. S tímhletím vlastně souvisí jiná věc, že představte si, že jak jsem říkal, že máme e-shop a k tomu máme ten ERP, který si vlastně jako propojuje a vy potřebujete zařídit, aby se vlastně všechny objednávky, protože to nasazujete ten ERP, se vlastně z historie přenesly. Takže vy musíte nejdřív přenést všechno a pak veškerý změny dál. Takže tomu vlastně je několik jako cest, tak my tomu říkáme synchronizace. Jo? Asi taková jako první věc je, že vlastně ty faktury seřadíte podle data vystavení a pak si vlastně jako čtete od začátku a pak máte vlastně nějaký datum, kdy řeknete prostě teď už mám faktury z minulého týdne, takže chci všechny faktury, které byly vytvořeny od minulého týdne. Případně od nějakého rostoucího IDčka, typicky, když máte SQL, tak je to docela jednoduchý. Jo, takže to je. Problém je, že tohle to vám neřekne změny těch faktur. Takže se typicky dělá, že místo data vytvoření si dáte datum poslední změny. Takže si vypíšete faktury, které byly prostě změněny od nějakého datumu. To vám ale zase neprovede smazání, nepřenese. Takže my jsme tohleto ve Flexibí vyřešili tím způsobem, že jsme zavedli žurnál, což je vlastně nějaký jako soubor, kam se provádí seznam operací. Ono totiž, když to máte s tím last update, tak představte si, jak vypadá e-shop. Že jo? Co má všechno v sobě e-shop? On má seznam objednávek, má produkty, má zákazníky a dalších asi 30 tabulek, které potřebujete synchronizovat. A vy vlastně každou minutu se musíte připojit a zeptat se, a nebyla změna v objednávkách, nebyla změna v adresáři, nebyla změna v katalogu. A ten žurnál vám vlastně umožní to, že vy řeknete, já chci všechny změny od verze 100, a on vám řekne, změna byla v adresáři, změna byla v katalogu zboží nebo byla změna v objednávkách. Případně vám řekne, a tady byla i jako smazání. Tím pádem vy můžete i reagovat na smazání. Jo? A samozřejmě, když už máte takovýhle systém, tak můžete zavést webhooks, kdy vlastně to je jako ten Hollywood efekt, don't call us, we call you, kdy vlastně vy nemusíte toho systému dotazovat každou minutu, ale on vám vlastně zavolá, až když to je hotový, nebo když se prostě něco stane. Což je hrozně důležitá věc ve chvíli, kdy chcete ty systémy propojit s nějakým jako vysokým výkonem a máte třeba 10 000 napojení. Protože vlastně to znamená, když máte prostě 10 000 zákazníků a ten má každý z nich něco napojeného, tak to znamená, že každou minutu vám přijde 10 000 API requestů. Jo? Což je jakoby docela velká zátěž jenom proto, že se neděje nic. Když máte webhooky, tak ty systémy jsou pospojované a vždycky, když se něco stane, tak vy vlastně informujete tu druhou stranu, čím se dá výrazně ušetřit. Takže ono to je v tom pořadí, jak byste měli pokračovat, každou tuhletu verzi byste měli umět, když děláte APIčko. Tak. A tak otázka samozřejmě, jak na plnou synchronizaci. Vždycky tohle to vlastně musí mít dvě verze, nejdřív, nebo dvě věci. První je samozřejmě nějaká úvodní synchronizace, kdy vy vlastně chcete sesynchronizovat všechna data. To je třeba věc, kde nemůžete pracovat z toho žurnálu, protože si jako nemůžete vzít, jako máte 1000 objednávek, aby si řekli, tak jak to vypadalo úplně na začátku a tam vlastně jako by si replaynou celou tu historii toho systému, kde jak oni to stornujou, vytváří, mažou a podobně. Vás prostě na začátku zajímá aktuální stav. Takže ve Flexibí to bylo tak, že jste řekli, já chci seznam objednávek a chci vědět, jaká je verze systému. A on vám řekl, že teď konec je verze systému 10 020, abyste si stáhli všechny ty stránky toho systému a pak řekli, OK, a teď chci žurnál od té první verze, kdy jsem načetl tu první stránku. Takže samozřejmě některé třeba faktury už jste měli, protože oni se jako v těch stránkách objevili až jakoby na konci, ale vy jste vlastně mohli to stáhnout tím způsobem. No, takže to je způsob synchronizace. Tak, komunita. Komunita je vlastně hrozně důležitá věc, kterou byste měli vytvořit okolo toho svého apíčka. Dneska dost často ty komunity jsou vhodné na Facebooku, což je třeba jedna věc, kterou využívá ShopTet, nebo teď vlastně docela hodně i Flexibí. Vlastně ty vývojáři musí o sobě vědět, musí okolo toho být jako halo a v tom jsou hodný právě jako nějaký skupiny, případně konference, kterou my jsme dělali v tom Flexibí Developers Day, kde jsme vlastně ukazovali ty use cases, ty úspěšné scénáře. A třeba vlastně, když bylo Flexibí, tak já jsem jako normálně pracoval, zavolal nějaký
developer, oni ho přepojili ke mně, já jsem všeho nechal a vlastně půl hodiny jsem si s ním povídal a vysvětoval jsem mu principy toho apíčka. A dost často to vypadalo tak, že prostě já jsem jako někdo zavolal, já jsem mu to půl hodiny vysvětloval, rozloučili jsme se a já si říkám, kurně, já jsem si ani nezapsal, kdo to byl. A pak se prostě stalo, že za půl roku přišla společnost InTime a řekla, hele, my máme nadflexivý postavený informační systém, který nám, mají systém, který řídí všechny ty balíky, které se tam expedujou a k tomu je napojen vlastně to účetnictví. A to vlastně bylo možné proto, že jsem prostě na začátku šel a tomu developeru jsem prostě vysvětlil všechno, jak funguje a on to pak mohl napojit. Což bylo jako někdy super. Taky se nám třeba jednou stalo, že jeden ten developer, jak to říkal, on řekl, že na tom apíčku bylo vidět, že u toho fakt někdo přemýšlel, tak to byla taková podsta. Tak, jdem dál. Takže komunita je hrozně důležitá. Já už bych teďkon trošku uzavřel to apíčko a šel bych trošku dál, a to je vlastně nějaká jako změna na trhu nebo změna na světě. Já tomu říkám svět malých aplikací. Když jste se dřív někoho zeptali, jaký má informační systém, tak vám řekl prostě já mám Abragen nebo mám prostě Navision. Ale co vám odpoví dneska? On vám prostě řekne, na faktury mám Facturoid, na CRM mám tamto, na tohle mám, na newslettery mám Pipedrive, teda MailChimp a vlastně vám vyjmenuje 10-15 aplikací. A vím o jedné firmě, která po ní si mysleli, že má asi 30 aplikací a když to zkusili jako opravdu udělat, jako spočítat, tak se dostali na číslo 800. A já si myslím, že dneska ve vaší firmě budete mít prostě, jenom jako developři budete používat 30 aplikací úplně bez problému. A to je vlastně věc, jako která se změnila. Ono totiž, když jste začali dělat, když začnete dělat e-shop, jako vyrábět, tak vlastně vy jako řeknete, OK, já mám nápad na skvělý e-shop, který se bude hrozně lidem líbit. Uděláte jako tu část, kterou vidí zákazník, která je vlastně jako ta nejdůležitější. No jo, ale potřebujete tam ukázat produkty. Tak uděláte administraci produktů. No jo, ale oni musí vyřídit objednávky. Uděláte administraci objednávek. No jo, ale když mám tohle, tak já vlastně potřebuji vyřídit a potřebuji vidět, kolik mám zboží na skladě. Takže uděláte vlastně správu skladu. A pak řeknete, OK, a teď už potřebuji tu poslat fakturu. Takže uděláte správu faktur. Pak potřebujete DPH, párování plateb. A najednou zjistíte, že z toho malého e-shopu, který je jako koncovej, jste najednou vytvořili kompletní informační systém se vším všudy. Jenomže to znamená, a to je drahý, složitý, jenomže to znamená, že vlastně jakýkoliv vstup na tenhle ten trh je hrozně zazděný, protože vy, když chcete udělat malou věc, tak k ní musíte udělat prostě ještě miliony dalších. A to se ale teďko mění právě tím světem těch malých aplikací. Vy prostě, když uděláte e-shop, tak ho napojíte na nějaký existující skladový systém nebo nějaký další. A nemusíte tuto část vůbec dělat, protože dneska ty systémy jsou jako super. Já třeba mám hrozně rád i doklad, protože má skvělý API, webový rozhraní, je hrozně otevřený a vy vlastně můžete ten e-shop postavit proti němu nebo jakýkoliv jiný. A to je právě svět malých aplikací, kde je hrozně důležitý, aby ty aplikace byly napojeny. Problém je, že to napojování je drahý, takže se vlastně... proto jsme vlastně založili Dativery, kdy my se snažíme ty API unifikovat, aby to bylo jako jednoduchý. Tak, já zkusím jít dál. Takže něco takovýhodle, vlastně, jo, když máte 10 aplikací, tak když chcete propojit každou s každým, tak je to 45 kombinací. Když jich máte 100, tak je to 4,5 tisíce. My se snažíme udělat něco takového, ale to je jenom jako na okraj. Tak, monetizace API. API je vlastně jedna z věcí, která je dneska hrozně důležitá. Jenomže ono to má problém, třeba příkladě třeba Flexibí, kdy... Vlastně ten zákazník buď to může dělat ve Flexibí a potřebuje 20 licencí, nebo si k tomu udělá vedle malou aplikaci, která mu to jako zjednoduší, bude pracovat s Flexibí přes API a najednou mu stačí 3 licence. Takže vlastně regulérně Flexibí přišlo o 17 licencí. Kdyby API neměli, tak by vlastně měli o 17 licencí víc. Na druhou stranu, kdyby API neměli, tak nemají ani ty 3. To je jako důležitý si uvědomit. Protože ten svět se prostě mění a API je důležitý, aby bylo otevřený a musí to vlastně dneska jakoby se integrovat do těch aplikací. A teď je samozřejmě otázka, jak na tom vydělat. Jedna z těch věcí samozřejmě, co člověka napadne, tak API spoplatníme. Podle mě to je úplně špatná cesta, protože když spoplatníte API, tak prostě nejste developer friendly, protože prostě developer vám to nechce platit. Takže jsou jako druhý cesty. Samozřejmě jedna věc je, zaveďte to až u placeného tarifu. Prostě API u verze zdarma je třeba jenom pro čtení. On to rozdělení API pro čtení, API pro zápis je hrozně důležitý, protože vlastně většina firem potřebuje zapisovat, ale současně jste víc developer friendly, protože když si ten developer chce vyzkoušet nebo stáhnout data, tak mu to funguje u každý verze. Takže to už je jeden způsob, jak můžete vydělávat. Druhý je, že to, že na tom chcete vydělávat jako s poplatněním, je jenom dočasná věc, protože časem prostě to bude zdarma a ten systém, který má, je otevřený, bude mít těch napojení víc, tím pádem budou lidi preferovat ten.
Třetí takovou monetizací je právě to množství těch dotazů, protože když ten zákazník vyroste, tak vlastně nějakým způsobem vám začne platit za to, že má víc těch API requestů. A poslední takovou oblastí, na kterou můžete vydělávat, jsou partnerské doplňky, nebo my tomu říkáme jako aplikační marketplace. To je jedna z věcí, která je hrozně dneska podceňovaná a není tolik jako využívaná, jak by mohla. Jako jedna z firm, které to pochopili, kromě teda Salesforce a jejich AppExchange, je vlastně ShopTet. ShopTet je e-shopová platforma, asi největší v České republice, prý na ní běží třetina českého internetu, nebo českého e-shopového internetu, a mají něco kolem 16 000 zákazníků. A oni zavedli to, že mají doplňky ShopTet.cz, a to je vlastně věc, která je, já si myslím, že to je dneska způsob, jak na API vydělávat. Vy, ne za to, že se někdo na ten váš systém může napojit, ale za to, že vy ho budete propagovat. Vy je vlastně vhodný zavést, my tomu říkáme marketplace, může to vypadat něco jako takovýhodle, to znamená v té vaší apce já si vyberu prostě, že chci se, já mám třeba jako, že máte aplikaci, třeba i doklad a chcete to napojit na banku, tak si vyberete, že chcete banky, tam si vyberete, jakou chcete banku a rovnou vlastně najdete nějaký ten doplněk, který dělá to napojení, je u něj rovnou cena a co je důležitý, tím, že jste ten doplněk prodali, tak vám náleží za něj provize. V případě ShopTetu je to 20%. A třeba ShopTet to účtuje i z navazujících věcí. To znamená, když vy prodáte doplněk a k němu prodáte služby nebo prostě něco dalšího, tak on má vlastně nárok na 20%, protože vám sehnal zákazníka. Ale jak říkám, to není za to, že vy se můžete napojit, to je za to, že ten váš doplněk prodal. To znamená, a samozřejmě oni řeší to bilování, to znamená za vás, takže vám vlastně všechno pošlou. A v případě toho ShopTetu, já mám několik jako kamarádů, kteří toho jako využili, stali se partnery, tak pro ně třeba v případě toho třeba při projektu Retino, což je systém pro správu reklamací, tak oni vlastně za ten týden, kdy oni to vydali, tak se jim strojnásobilo, jako ten doplněk pro ShopTet, tak se jim strojnásobilo množství klientů. A dneska 80% jejich klientů jsou přes ten ShopTet. A tohle je prostě cesta, jak získat peníze. A já si osobně myslím, že pokud máte produkt, který třeba vydělává 10 milionů, tak 20% i víc, navíc k tomuhle můžete získat jenom tím, že si zavedete nějaký marketplace. Jo? Já vím třeba o firmě, která dělá, firma Roger, která dělá systém pro refactoring. To znamená, když prostě vám někdo dluží jako fakturu, třeba má dlouhou splatnost, tak oni vám vlastně na to jako půjčí. Refactoring. A oni třeba řekli, že v případě i dokladu si myslí, jo, a ono to natáčen, tak to já vám neřeknu, že prostě můžou dostat spoustu peněz. teď jsem to rostl. Jo, to zná, já nevím, i doklad má třeba 10 milionů, tak těch 20% by mohli dostat třeba jenom od nich. Jo, to znamená, vývojář je kamarád a jsou dneska cesty, jakým způsobem na APIčku vydělávat a je to budoucnost. Prostě dneska API je základ. Jestli budeme mít ještě chvilku, tak já vám povím o PSD2, uvidíme, jak to vyjde. A je hrozně důležitý ho mít. Já říkám, že rok 2019, stejně jako je to rokem Linuxu na desktopu, tak je to i rokem APIček. Takže to je asi za mě takový základ toho APIčka a když budete chtít, tak vám povím něco o PSD2, což je API pro banky. Tak nejdřív dotazy, jestli k tomuhle máte a pak vám řeknu PSD2. Jak to, že nejsou dotazy? Nelíbilo. Tak vám povím něco o PSD2. Výborně, děkuju. Nabít bych pivo, ale je to zdarma. Mě by zajímalo, jako když bych chtěl rozjet prostě API nějaký, ale prostě se mám to jakoby třeba hobby projekt. Hmm. Prostě jak jednoduše rozjet API dneska, prostě abych to, jo, řekněme, v úterý měl. Tak asi bych použil třeba... Aby to bylo prostě jako nějaký rozumí. Jo, no tak... Je to hodně jako široký zadání. Určitě bych se třeba kouknul, jako, že jo, dneska ty backendy se hodně změnily, takže nějaký backend, tak bych třeba použil Firebase nebo něco takového, k tomu bych postavil nějakou buď AWS Lambda, nebo teda Google Cloud Functions a nad tím bych postavil to APIčko. Není to nějaký framework k tomu použít, tak jaká já chci něco říct. No, to je druhá taková jakoby věc. My jsme sloupečku databáze rovná se názvy těch týdů v tom API, názvy evidenci rovná se v podstatě názvy. My jsme ve Flexibu nad tímhletím měli hroznou diskuzi, protože samozřejmě nám zákazník, jako developři říkali, no jo, ale on když tam něco vloží, tak si prostě střelí do nohy, protože to prostě nebude sedět.
A já jsem říkal, hele, my to s těma prvníma, protože to byly testovací zákazníky, my s nima budeme řešit, co potřebujou a my všechny ty apikoly prostě budeme jako zkontrolujeme, než je udělají, abychom zjistili, co vlastně jako dělají. Takže my jsme to otevřeli a pak jsme jako postupně zjišťovali, co potřebujou ty zákazníci a doplňovali to tam. A doplňovali i ty validace a další věci. Jo? V případě třeba ShopTetu, ty to dělají opačně, ty se bojí to otevřít úplně veřejně. Já tomu docela jako rozumím, protože samozřejmě ve chvíli, kdy oni to apičko pustí, tak jim tam prostě naskočí jako tisíce zákazníků nebo tisíce developerů, kteří tam budou něco zkoušet a samozřejmě se střelí do nohy a budou to reklamovat. Takže ve chvíli, kdy to je jako tichým režimu, kde první zájemci přijdou, tak se vůbec nebojte to otevřít a fakt se to dá udělat. Mně teda den přijde, že to takhle nebylo, že to bylo aspoň týden. Jako. No, ale bylo to přesně tak, jak já popisuje. To znamená to apičko, já, jako prostě dneska, pokud máte nějaký informační systém, který nemá API, tak prostě ho vyměníte. Vůbec o něm neuvažujte, protože API všechno změní. Tak. Takhle, mělo by být kompletní v tom směru, co ten zákazník bude chtít dělat. Jo, to znamená, jako na začátku nemusí být, jo, ale jde o to, že furt budou chodit requesty. To znamená, aby bylo hotový, musí být umět všechno, co od něj bude ten zákazník potřebovat. Nemusí být přístupný všechno. Jo? Třeba příkladem je Medium, znáte Medium.com, což je služba, která umí, která má API. Ale jediný, co v tom API není, je čtení článků. Protože oni chtějí to čtení samotný mít pod kontrolou, aby oni na ně mohli vydělávat. To znamená, oni třeba zobrazují jako jiný články jiných jako autorů a podobné věci. To znamená, API je kompletně otevřený, kromě týhletý tohoto jako faktu. Jo, to znamená, nemají kompletní, na druhou stranu to stačí, že jo? Protože já potřebuji, když to potřebuji napojit na ty systémy, jak já potřebuji hlavně zapisovat ty články, třeba časování a podobně. Jo? Facebook to třeba hodně zavírá právě, protože tam se to děje hodně, tak nám taky občas něco rozbije. Use case sama. My třeba ve Flexibí, tam je článek, jak propojit Flexibí s e-shopem. To je typicky, ty lidi chtějí furt dokola to samý, takže tím začít prostě use case sama. A je to prostě jako jakýkoliv prostě projekt. To znamená najít zákazníka, který to potřebuje, zjistit co od něj, co potřebuje a napojit to. To znamená vyexportovat mu to apíčko. Ale apíčko není hotový do té doby, než umí všechno. Jo, no ten článek, ty moje zprávy reagovaly na to, že my, když jsme udělali Flexibí API, tak samozřejmě všichni jako řekli. Ale když se kouknete na ten systém, ten taky má API. Tak jsme teda šli kouknout, jak má API. A tam nám řekli, no řekněte, co potřebujete a my vám ten API endpoint vyrobíme na míru. To není API prostě, to je API endpoint na míru. No tím, že ho... Jako, že v podstatě ho vyvinete a dáte ho veřejně všem. Jo, prostě, jako ono to chce nad tím trošku myslet, ale jako úplně základem je vzít, jako máte databázi a kompletně ji vydat ven. Se všema políčkama, jo, protože já mám rád, jako, když to API je jedna ku jedný k tomu, jak ten systém funguje. Samozřejmě to znamená, že se občas nevyhnu jako nějakým třeba změnám, ale mělo by to být jedna ku jedný. Abych já, když tím API pracuju, abych věděl, jak to funguje pod tím. Protože prostě, když se to potom skrývá, tak je to problematický. Třeba typicky u těch fakturačních systémů můžete umět přes API založit přes ISDOC fakturu, to je elektronická forma faktury, ale měli byste mít i API, který pracuje s nativníma těma věcma, co máte vy. Přesně takhle to dělali jsme ve Flexibí a je to nejlepší, ty developři si to. Ono, já to vždycky říkám, když tohle uděláte, tak jste udělali krok číslo 1 z 10, jo? To znamená třeba, když tohle někdo udělá, tak pak proto, když přijdou požadavky, že ty lidi přes to API dělají jiné věci, než v uživatelském rozhraní, jo? Typicky právě to storno, nebo odpočty záloh a podobné věci, tam to trošku funguje jiným způsobem. Takže první verze má vypadat přesně takhle a pak vám lidi začnou bušit. A my potřebujeme tuhle věc, která tam nejde, protože se musí dělat odpočet, jakoby věci napříč. Jo, třeba typicky hotovostní úhrada faktury je něco, co vytvoří pokladní doklad k faktuře. Takže to napříč dvěma dokladama a vy musíte udělat endpoint, který to umožní. Jo? Ale když uděláte vytvoření faktury a vytvoření té úhrady, tak to samozřejmě umí, ale vy tam musíte dělat tu vazbu. Takže vy začnete tím, že vy exportujete všechno, co máte a pak začnete dělat tyhle ty věci. A podle mě to trvá 2-3 roky, než to API bude opravdu plnohodnotný a musíte mít nějaký jako developery. Pro mě je prostě důležitý, aby třeba nad tím opravdu bylo 50-100 developerů, který s tím něco udělali. Třeba ve Flexibí, jak jsme dělali ty Flexibí developers day, tam bylo vždycky jako vývojaři, tak to opravdu jako byly stovky developerů. Jako když se zeptám, kdo z vás dělal Flexibí API? No tak
Děkuju, to je vlastně víc, než jsem čekal. Tak vidíte, kolik jich tu je. To se stává jako často, že prostě opravdu ty developeri to zkoušeli, pracují s tím a je to jako super. Jako dneska hlediska API je to flexibí nejdál na celém trhu prostě. No. Tak, no, máme ještě dotaz, anebo už můžu na PSD2? Je tam dotaz. Ještě mám minutu. Tak já vám povím o PSD2. PSD2 je super věc, kdy vlastně Evropská unie nařídila bankám, že musí mít API, což je super věc, takže na konci července skončí přechodný období. A akorát to má jednu drobnou vadu. Jo? Tam je napsáno, že banka to musí poskytnout a ten příjemce musí mít takzvanou PSD2 third party partner, jako partner třetí strany. Což znamená, že musí projít nějakou licencí, certifikací České národní banky, což stojí stovky tisíc. Takže si představte, jakoby když, jak to bude vypadat za půl roku, kdy vy řeknete svýmu vývojáři, hele, já mám tady skvělý e-shop, napoj mi tam bankovní výpisy, tak podle názoru některých bank, on vám řekne, no jasně, to napojení vás bude stát 5 000 a k tomu 500 000 na to, abych měl licenci. Což je jako úplný nesmysl, že jo? Takže my samozřejmě tohle jsme oslovili banky a jednáme s nima a říkáme jim to jako, že firemní software a běžný fronta developer prostě nikdy tu licenci mít nebude. A tak se nám to jako podařilo u některých bank fakt vysvětlit a začali jsme hledat cestu. Česká spořitelna se zeptala České národní banky, jestli musí jako mít tu licenci nebo nemusí. A oni jim řekli, že za podmínek, jakých poskytovali databanking, tak nemusí. Což je docela super věc, že vlastně, no, když se kouknete na FIO, tak to má API. Jo. Podle Airbank FIO porušuje zákon tím. Podle České národní banky nejspíš ne, podle nás taky ne. A je to jako vtipný, jak ty jednotlivé banky k tomu přistupují. Některé banky to neřeší, jako umožňují furt dál. Některé banky řekly, musíte mít licenci. Některé banky řekly, vy, abyste nemuseli mít licenci, tak my o vás nesmíme vědět. To je případ toho FIA. On zákazníkovi dá API token. A co si s ním zákazník dělá, to je jeho věc. Jo. Česká spořitelna uděluje výjimku. Takže my jsme jako první a zatím jediný v procesu udělování výjimky. A 25. dubna budeme vědět, jestli nám to zpřístupní. Protože ono to jako má spoustu jako regulačních omezení. Jo. Ono jako, proč tam ta licence je potřeba? To je jako logický. Když se kouknete na Českou obchodní inspekci, na tom, jaký tam jsou stížnosti, tak třetina stížností je na přeprodejce energií. A Česká národní banka, stejně asi jako jiný národní banky, se bojí, že se něco podobného stane prostě s bankama. Protože PSD2 umožňuje autorizaci platby. Jo, typicky vy uděláte přes mobilní apku platbu a ona ji vlastně autorizuje, takže se provede. Jo? A to je poměrně hodně nebezpečný a vy vlastně to v té mobilní apce musíte dělat. Jo? Nepůjdete nikam do nějakého internetového bankovnictví, protože to PSD2 vám má umožnit, aby vznikaly aplikace okolo toho. Takže je správně, že to bude regulovaný a přísný. Akorát, že my, chudáci, vývojaři firemních aplikací, jsme se s tím vezli taky a doufáme teda, že tam se najde nějaká cesta, kdy nám to umožní. Tak jsem to přepísk. Tak vám děkuji za pozornost, to bylo zajímavý a zase někde na nějaké akci.